přesného vidět na travnatém letišti v takhle nízkém průletu speciál vlastně nejstaršího nebo jedno z nejstarších leteckých dopravců na světě, to znamená letoun z flotily českých aerolinií Antonov. A je to dvoumotorový turbovrtulový letoun ATR-42500, což je letoun pro krátké a střední tratě. A to 42 značí, značí vlastně počet cestujících. A je to tady ATR-ka takhle nízko, přátelé. Takhle nízko ji můžete vidět maximálně po startu z Ruzině nebo z některých jiných, teda vlastně veřejných dopravních letišť, které máme na území České republiky. Viděli jste, že ani moc...